se vydávají na trať. Určitě dopředu. Oporovský chlap. Tak jak to tam vypadá. Zatím nejlíp. Čele 606. Josef Kudášek, který neprokáhá Turčan celý tým. Vás tam seřadí. Tak, bylo písknuto a 7, 8letí, 9 a 10letí se vydávají na trať. I kluci, i holky se tak vydávají tou pokrokovou sarkou rovinou. Dívejte se, jakým tempem vyletěli na ten horizont. Krásná práce. Máme pokropenou, takže se nám nepráší. Pojďte na to, šestice nejmenších, podívejte se na to. Odrážedlo a stejně neboj, máma s tátou počkají v cíli. Nemusíš se otáčet dozadu. Neboj, dopředu jeď, dopředu koukej. Pěkně, podívejte se, jak i na těch odrážedlech. Nevím, jestli stihli přezout na mokro. Hezky, hezky, taky tam určitě zapanděte, zapanděte těm malým závodňákům, až pojedou kolem vás. A my na ně už budeme čekat v cíli. Gratulujeme. A kdo druhý, bude to Anetka? Je to tak, Anetka Bradáčová bere druhou pozici. Závodně hůpajené. Podíváme se, kdo za tebou valí do cíle. Pojď. A cíl, krásně, i na odrážedle to nezvládnout. A ještě jedno odrážedlo máme na trati, tam už je to takovým výletním tempem, hlavně si to užít, trať je jenom tvoje! V kategorii junior se vydává na trať. A tady už jedeme dopoledního bloku je kategorie expert. Místo páté Bikes.cz a Daniel Mader.
Michal. Tak přátelé, to jsou oni, potlesk pro 5 nejlepších expertů 5. závodu českého poháru. České a nejenom české bajkerky se vydávají na trať. Elitní ženský závod. Je jeden zaváděcí okruh. Je to Šlámra Davidovič. To jsou tři závodnice, které jdou v čas. A to zadá, to ne. V elitních ženách se na trať vydávají i juniorky. Julio Women's race is on the way. One starting group plus four regular laps for junior women. Jak to vypadá na čele? Vidím tam dres týmu Superior Riders. Vypadá to na Denisu Knapkovou. Za Tereza Tvarušková v čele vedle ní. Je tam Jana Čičinkarová, taky Ariela Šafázová. Ale opravdu to jsou pouze první metry závodu. A je to tu. Elitňačky jsou na trati, juniorky také. A teď přidáváme kadetky. Jeden zaváděcí okruh. A potom dva hlavní okruhy. 21 kadetek ve startovní listině, krásně zřazené. 19 jejich soupeřek už se prohání. Jedna z nich tam řídítkama chytla pravděpodobně s nějakou soupeřkou, šla k zemi a ta druhá, která jela zezadu, do ní klíčila. Pojď, máš to hezky rozjetý. Teď hlavně vyjetí. Já jsem našich tu nevím.